Předávám slovo mojí kolegyně Marcele Klemencové, která vede naše aktivity, naší kampaň na ochranu stromů a alejí. Sídlí na Moravě v naší pobočce v Havířově. A to je asi všechno. Prosím, Marcelo. Děkuji, pěkné pozdní odpoledne. Takže, jak už tady Martin předeslal, chtěli bych vám ukázat aspoň něco z toho, čím se my, Arnika, snažíme, aby stromy z naší krajiny nezmizely. Protože krajina bez stromu je jako obraz bez rámu, jak se říká. To je takový stručný přehled toho, co bych vám chtěla ukázat. Snažíme se zajistit lepší právní ochranu stromů. Petice Zachraňme stromy. Vytvořili jsme snad první statistiku, která se snaží vyhodnotit údaj o tom, kolik se kolem silnic vykácí a kolik stromů vysází. Snažíme se ve spolupráci s odborníky zdokumentovat současný stav alejí v krajině, zatím alespoň na Moravě tedy. Snažíme se podporovat vzdělávání úředníků, ať už z obcí nebo menších měst, ale taky úředníků ze správ silnic, i občanských sdružení, i občanů samotných. A velice rádi spojujeme lidi při společných aktivitách na záchranu stromů a alejí. Na začátek bych pro vás ale měla varování. Nenechávejte svůj strom bez dohledu nebo zmizí. Dá se říct, že to podstatné týkající se petice Zachraňte stromy začalo v zimě roku 2006. Tenkrát na Vysočině začali silničáři poměrně masivně kácet. A je pravdou, že k zemi šly staré historické aleje. No a argumentem často byla jenom rekonstrukce silnice. V následujících letech jsme si všimli kácení i v jiných krajích. Všimli si toho třeba i klienti naší ekoporadny. To jsme sledovali nárůst dotazů, které se týkaly kácení podél silnic, dotazů na to, co se s tím dá dělat, jak se tomu dá zabránit a jak my jako Arnika se tomu budeme snažit zabránit. V roce 2008 jsme tedy iniciovali vznik petice Zachraňme stromy a zahájili kampaň na záchranu stromů podél silnic. Tady vidíte pět našich základních požadavků z roku 2008. Chtěli jsme, aby hodnota stromu byla posuzována nezávisle. Šlo nám hlavně o to, aby podkladem pro kácení byl posudek odborníka a aby ten odborník ve svém posudku zhodnotil i ekologickou újmu, která tím kácením vznikne. Chtěli jsme a stále chceme, aby o kácení se rozhodovalo objektivně. Je nám jasné, že ne všichni úředníci, hlavně úředníci na obcích a menších městech, jsou stejně vzdělání, stejně seznámení třeba i s postupem kácení. A často si také myslíme, že dochází ke střetu zájmu, protože zejména na těch malých obcích si ta obec sama schválí kácení stromu na svém území. Požadujeme také, nebo požadovali jsme, aby stromořadí v krajině bylo lépe káceno. Tenkrát na začátku nám šlo o stromořadí podél silnic i o stromořadí na vodních dílech. Je pravdou, že novou vyhláškou, která je platná od léta tohoto roku, se z toho bodu alespoň část podařila splnit. Můžeme říct, že tedy stromořadí podél silnic je poměrně dobře chráněno v tuto chvíli. Snažíme se zapojovat veřejnost do rozhodování. Máme takovou filozofii v Arnice, že se spíš snažíme lidi motivovat, vést a chceme, aby byli sami aktivní a sami se zapojovali do řešení kauz, lokálních kauz v místě svého bydliště, aby byli účastníky řízení. No a poslední bod, méně kácet, více sázet, to je, myslím, jasné. Ještě dál se o tom budu bavit, když budu zmiňovat naši statistiku kácení kolem silnic. Do této doby, nebo do roku 2013, už naši petici Zachraňme stromy podepsalo více než 30 000 lidí. Vy sami si můžete najít na našich webových stránkách, nebo i tady, v předsálí a připojit se k nám.
Takhle vypadá o něch pět požadavků aktuálně. Zmínila jsem, že snad jedině s tím chránit stromořadí v krajině můžeme být do jisté míry spokojení, ale jinak nám nezbývá nic jiného, než jet dál v této kampani. Arnika vytvořila snad vůbec první statistiku, která mapuje kácení a vysadbu stromů podél silnic. Vytvořili jsme ji pro všechny kraje České republiky. Není jednoduché sehnat údaje pro takové vyhodnocení, protože neexistuje jednotná metodika. A také u mnoha silničních zpráv jsme se setkali s tím, že buď údaje neměli, anebo nám je prostě neposkytli. Nicméně, v současné době máme provedenou poměrně dobrou analýzu údajů za období 2003-2011. Podrobně zase odkazuji na naši webovou stránku, něco z toho vám tady ale přece jenom odprezentuji. Ten základní údaj asi je, že za to období 2003-2011 zmizelo od našich silnic více než 120 000 stromů, a vysázeno bylo něco jenom přes 70 000 stromů. Takový to poměr. Tady už je zpracování nejnovějších údajů ve formě mapy s vyznačením jednotlivých krajů. Zelené kraje jsou na tom poměrně dobře. Tam se sází i kácí na stejné úrovni, dokonce někde se víc vysází než vykácí. Čím tmavší barva, tím pro stromy kolem silnic hůře. Myslím, že to je dostatečně čitelné, že nemusím komentovat. Možná nejlépe na tom vidíte, že jsou Moravskoslezský a Středočeský kraj v této chvíli. Stejné údaje zpracované do přehledné tabulky, barva stejná jako na té mapě, a v posledním sloupci vidíte poměr, je to vyjádřeno, je to poměr vykácené stromy k vysázeným. Vidíte, že ty první dva kraje, Moravskoslezský a Středočeský, víceméně, co se vykácí, to se vysází, nebo dokonce lépe. No a ligu v uvozovkách v této chvíli vedou Královéhradecký a Liberecký kraj. My máme v této chvíli připravená už data i za rok 2012. Předpokládáme, že na přelomu nového starého roku je zveřejníme. A tak já předpokládám, že tady ten nepoměr se zlepší k lepšímu, teda na základě nejnovějších údajů. Jak už jsem říkala, snažíme se o zachytit aktuální stav stromořadí v krajině. Tam se tedy zaměříme nejenom na to stromořadí kolem silnic, ale i kolem polních cest, na hrázích rybníků a podobně. Ve spolupráci s odborníky z vysoké školy, konkrétně z katedry geografie Univerzity Palackého v Olomouci, byla před 2 lety vytvořena první pilotní metodika mapování alejí v krajině. Zatím tedy jsou tam zachyceny údaje z Olomouckého kraje. Pokračujeme v mapování alejí ve Zlínském a Moravskoslezském kraji. Naším cílem je, aby vznikla databáze, která bude přístupná veřejnosti v nějakém jednoduchém modu, ale pak také hlavně odborníkům a úředníkům, kteří budou mít rozšířený přístup a budou ji moci prakticky využívat ke své práci. Nemám tady propojení na internet, abych vám ukázala podrobně tu metodiku, ale aspoň nějaké ukázky z ní a z údajů, které zpracovává. Ta metodika je teď poměrně nově rozšířovaná i o historické údaje, protože spousta těch nejcennějších alejí je k nalezení už na mapách z 19. století. Odborníci ví, že to je takzvané první nebo druhé vojenské mapování. Něco z toho už tady bylo prezentováno v předešlých příspěvcích. Tohle, co vidíte na té mapě, myslím, že to je poměrně dobře viditelné teď, už když nesvítí slunko, jo.
Já jsem z Havířova, tak jsem si neodpustila tam dát Havířov. Pokud znáte Havířov, tak to je klasické město socialistický realismus, paneláky. Tak to vypadal za Marie Terezie zhruba. A tady to, co vidíte, to je teď hlavní třída v Havířově, kdysi teda císařská cesta spojující Ostravu s Těšínem, která byla tradičně lemována stromořaním. V Havířově to byly lípy a javory a něco málo stromů v počtu asi 5 až 6 kusů se dochovalo v té moderní zástavbě do dnešních dnů. 3 lípy jsou chráněny jako památné stromy. Dále se v databázi zaměřujeme také na zdravotní stav stromu samozřejmě. Toto je současná stupnice, kterou databáze využívá. To znamená, takhle ještě musím předeslat, jde o hodnocení celé aleje, nikoli jednotlivých stromů. Pokud je nutno, pokud si to přesnost té databáze zasluhuje nebo stav té aleje, tak potom jsou ještě vyhodnoceny i jednotlivé stromy. Ale je hodnocená ve stupnici od 0 do 5 jako výborná, dobrá nebo ve zhoršeném, výrazně zhoršeném stavu, v silně narušeném stavu a pak havarijní. To v podstatě většina stromů, když je v rozpadu nebo existuje akutní riziko rozpadu v nejbližší době. Databáze vypadá momentálně tak, že jde o výčet alejí zmapovaných v Olomouckém kraji. Každá alej má svou vlastní kartu, na které jsou údaje, z nich některé jsem vám ukázala, plus k té kartě je fotodokumentace aleje. Tady je příklad jedné takové aleje, je to alej na Svatý kopeček nad Olomoucí, poměrně známé místo, myslím. Říkala jsem také, že se snažíme vzdělávat úředníky i veřejnost. Naším příspěvkem tady je koncepce stromořadí v české krajině. Je to brožura, kterou mi kolegové ve spolupráci s odborníky připravili někdy v roce 2010. Momentálně je volně ke stažení na našich webových stránkách. A v podstatě je to takový metodický návod pro údržbu alejí s přihlédnutím ke specifickým podmínkám u nás v České republice. To znamená, že tam jsou komentovány i právní záležitosti, je tam kapitola o výsadbě a obnově alejí, o údržbě stromů, o zajištění bezpečnosti silnic lemovaných stromořadími, a je tam i rozsáhlá kapitola o zkušenostech z jiných zemí, konkrétně třeba z Německa, něco z toho jsme i tady viděli dneska. Zase můžete si tuto publikaci stáhnout na našem webu, ale jenom jako vhled do ní. Toto je třeba část, která se zabývá vysazováním nových stromů podél cest a zabývá se podmínkami, které pro takové vysazování klade norma, pro projektování silnic a dálnic, zároveň doporučuje z krajinářského hlediska vzdálenost stromů nově vysazovaných od silničního tělesa z 4,5 metru. My jsme tady před chvíli slyšeli tuším 3,5 metru, což vykládala Annette Gross, že je vzdálenost, která se používá v Německu. Opět jsme ještě u té koncepce správy alejí, najdete tam i tipy, jak zvýšit bezpečnost průjezdu auty a nákladňáky, autobusy a vůbec všemi možnými vozidly, takovou alejí, která je poměrně blízko vysazená k cestě. Tady jsou tipy na to, jak takovou bezpečnost zvýšit, které se jako Arnika snažíme propagovat, o kterých se bavíme i s úředníky. Pravidelná údržba stromu je jasná, protože dobře udržovaný strom jednak není nebezpečný a jednak to prodlouží i jeho životnost. Tam, kde je to možné, je vhodná instalace svodidel.
osvědčilo se i výstražné značení a nemusí to být zrovna tato speciální značka pozor aleje, u nás vlastně stačí snížit povolenou rychlost. Velice často se objevují u nás odrazky na stromech, no a bílé nátěry stromu. To je ten bezpečnostní bílý pruh, taky jste už tady viděli a uvidíte ještě dál. Takže to je náhled do některých kapitolek koncepce správy alejí. Zůstaneme ještě trošku toho vzdělávání. Taky už tady kolega nakousl naše výpravy do alejí. Jsou to vzdělávací aktivity zejména pro úředníky státní správy, pro silničáře, ale může s náma jít i nějaký člen občanského sdružení i občan, který se zajímá o alej samozřejmě. Co je důležité, snažíme se, aby to byl nejen výlet, ale i určitý seminář odborný a zveme na besedy nebo na večerní semináře odborníky z řad správců silnic, dendrologů, arboristů. Poslední výlet, který teď byl na podzim letošního roku, jsme uspořádali na Vysočinu. Něco o tom, co jsme tam viděli, vám tady přednášel i ředitel správy držby silnic kraje Vysočina, pan Mika. Mně osobně se tam nejvíce líbily příklady historických alejí, například, které jsme viděli v okolí města Třešť. Jsou to aleje, jejichž historie sahá snad do baroka a udrželi se tam díky jistého vysoce postaveného šlechtice, jeho jméno si opravdu nepamatuju. Nicméně ten pán měl velice rád aleje a z toho, co nám tam bylo vyloženo, jsem pochopila, že kudy chodil, tudy sázel a stromy. Takže to byl pro mě asi nejlepší zážitek. A pak samozřejmě aktivity silničářů, protože jsme viděli nejen dobře ošetřené silniční aleje, ale i nově vysazené silniční aleje. Pro vás snad několik inspirativních a zvacích fotek z našich alejových výprav. Jsou všechny z Vysočiny. Tady vidíte právě jednu z těch krásných historických alejí. Předtím to byla silniční alej. Jinak večerní beseda s certifikovaným arboristom o ošetřování stromu. Tam se hoši škleby asi ho znají. A to také patří ještě k tomu vzdělávání. Ono, ekoporadna Arniky samozřejmě už existuje celou řadu let. Pravdou ovšem je, že velká část dotazů se týká ochrany přírody a ochrany zeleně a stromu. My jsme ještě v souvislosti s našimi aktivitami ve Zlínském a Moravskoslezském kraji zřídili nové poradenské centrum ve Zlíně. Je funkční od září a velice rádi bychom vám do něj pozvali. Jednak tam můžete za náma přijít na návštěvu a jednak se samozřejmě s námi můžete domluvit o individuální konzultaci přes telefon, přes mail. Na našem webu najdete odkazy na naše ekoporadce. Tady je jenom takový jednoduchý graf za pár měsíců fungování tohoto ekoporadenského centra, ukazuje, z jakých oblastí jsou nejčastější dotazy. Vidíte, že většinou se ptají na to, jak zabránit kácení konkrétní aleje nebo stromu, nebo na to, jakými postupy chce je možno aleje chránit, obnovovat. Ptají se také ale na konkrétní způsoby ošetření stromu nebo požadují kontakt na odborníky z této oblasti. Ptají se na informace, na to, jak například se bránit proti poškozování zeleně, třeba jednotlivých stromů u svých domů nebo i keřů. No a pak se ptají na leda co z jiného, na co rádi odpovídáme. Říkala jsem, že velice rádi spojujeme lidi se společnými zájmy při aktivitách, které pořádáme nebo na které se necháváme i pozvat. Jednou z nich je i natírání alejí bílými pruhy. My už jsme natřeli několik alejí v minulých letech na Vysočině, ve středních Čechách.
Letos na podzim jsme natřeli, ale v Moravskoslezském kraji, ukážu dále, a na jaře se chystáme na další ve Zlínském kraji. Chtěla bych vám přitom ukázat náš fundraisingový nástroj, který se nám velmi osvědčil. Říkáme tomu plechovka pro alej a umožňujeme lidem, aby nás podpořili finančně. Dáváme jim na výběr, kolik stromů nám chtějí pomoci natřít. To znamená, jestli si chtějí koupit jednu plechovku barvy bílé, nebo dvě plechovky, nebo více. Jak říkám, velice se to osvědčilo a na základě pomoci dárců z celé republiky se nám právě podařilo natřít všechny ty aleje, které jsem zmiňovala. No a výsledek potom vypadá takto. Tohle je asi naše mediálně nejvidětelnější činnost nebo aktivita. Je to anketa Alej roku. Letos proběhl už třetí ročník. Měli jsme radost, že tedy třetí ročník byl také, že se ho zúčastnilo nejvíce hlasujících. Tuším, že to bylo nějak víc než 7 tisíc, když tak mě kolegové opravte. No a lidé z celé republiky nominovali přes 60 alejí. Byly tam opravdu zastoupeny aleje ze všech krajů České republiky. No a já jsem vás tady chtěla pozvat na vyhlášení aleje roku 2013, která tedy proběhne příští týden v Jedovnici. A nejenže vyhlásíme nejlepší alej, vyhlásíme i vítěze fotografické soutěže a i jiní, kteří se účastnili hlasování, se můžou těšit na vánoční dárky od Arniky. Na závěr snad ještě několik kontaktů, pokud byste měli zájem. Je to naše webová stránka zabývající se alejemi, již zmiňovaná stránka Aleje roku a pak webová stránka Zlínské ekoporadny, která tedy funguje od září letošního roku. To je ode mě vše. Děkuji za pozornost. Děkuji rovněž. Opět dáme prostor ještě dotazům, jako tradičně. Tak já děkuji za přednášku, jenom jsem se chtěla zeptat, že jsem jako teďka jedinec tady trošku zmatená, protože vy, jak jste tam ukázala tu tabulku těch poměrů vysázených a vykácených stromů, tak jsem tady od kolegů vzadu slyšela, že to jako není pravda, že to je demagogie přímo. Tak jsem chtěla právě se zeptat, jestli by, proto tady jsme, že bychom se to nějak vysvětlili a tady soused chce to asi doplnit. Já bych chtěl k tomu samému, mám dotaz konkrétní, z čeho vycházejí ty údaje, které tam máte s tím množství výsadek, protože jenom v některých letech bylo vysázeny desítky tisíc stromů. Jo, a jestli opravdu se to týká i výsadeb, které jsou u těch nových budovaných obchvatů, rychlostních silnic a dálnic. Jo, jestli je to do toho vůbec započítané. Protože pak teda jsme úplně někde diametrálně jinde, protože jenom v roce 2010 až 2011 bylo na Pražském okruhu vysázeno několik desítek tisíc stromů. Takže jako nevím, kde pak ty údaje jako berete. Děkuji. Takže, jak jsem předeslala, pro evidenci neexistuje jednotná metodika. My jsme neměli jiný způsob, jak se těm údajům dostat, než požádat jednotlivé správy silnic, aby nám ty údaje poslali. Abychom jim to ulehčili, připravili jsme jim tabulku, kterou oni mohli vyplnit. Takže toto vše, co jsem vám ukazovala, je na základě údajů, které jsme dostali od všech správ silnic České republiky. Jak už jsem předeslala, některé nám je nedali, některé řekli, že za některé období jim chybí. Nicméně, to, co jsme dostali, to jsme zpracovali, analyzovali a zde jste viděli výsledky. Já bych to možná jenom doplnil, že nejsou tam tedy údaje ředitelství silnic a dálnic, ale týká se to tedy silnic, které jsou ve správě krajů a krajských silničních tak. Zpráv.
Čili druhé, třetí třídy a nižší, přesně tak. Ty jedničkové komunikace, dálnice a podobně jsme tam nezahrnovali, protože tam ta problematika je trochu jiná. A tam je samozřejmě ta situace úplně jiná, ale hlavně často tam nevznikají aleje jako takové. Dochází tam k výsadbám stromů, ale nejsou to aleje. Nás právě zajímala specificky problematika alejí a proto jsme z toho tyto rychlostní silnice jakoby záměrně vlastně vyňali, protože si myslíme, že by tam došlo ke zkreslení, ale možná se tomu budeme někdy věnovat samostatně a vlastně jako nějak to vyhodnotíme taky, ale... Je to tam. V té prezentaci to nebylo, ale pokud se podíváte na oficiální údaje i tiskovky, i naši webovku, opravdu je to tam, máte tam vypsané i jednotlivé zprávy silnic, od kterých jsme údaje dostali. Tam je to snadno dohledatelné. No. Tak já budu mít dvě připomínky, jednak tady zareaguju na předřečníky. Arnika prezentuje tuto tabulku, že to jsou vykácané alejové stromy, ale jak bylo řečeno, není to jednotná metodika, ale záleží, jak se to prostě vykazuje. Takže řeknu já konkrétně u nás, to jsou všechny vykácané stromy, to znamená náletové dřeviny, které prostě se nestihly skácet. A potom, proto jsem já tady říkal, že to je demagogie. Tady jsem říkal, že kolegům jsem říkal, že to je demagogie, že to je pak prezentováno jako vykácené alejové stromy. A potom za další je rozdíl, jestliže obnovuju alej, kde třeba byly nějaké švestky vzdálenosti 5-6 metrů a potom tam sázím srostlé nebo velké stromy, to znamená lípy, javory, tak rozhodně je nebudu dávat do takového sponu a těch stromů, které v dané lokalitě vysadím, bude podstatně méně a já bych vám to klidně mohl ukázat na fotkách, kde bych se dostal na internet, které máme na prezentaci na našich stránkách, protože když už se něco dělá, tak jsem přesvědčený, že se to má dělat s nějakým rozmyslem a dodržovat třeba rozhledové pole a tak dále. Takže to, co v minulosti bylo odpovídalo tehdejší době a bylo to třeba po obou stranách nahusto, tak teďka už je, bo já jsem zastáncem toho, že se to má uspůsobovat zase současným podmínkám, že jestliže žijeme v kulturní krajině, tak v kulturní krajině před 100 lety byly jiné požadavky a v kulturní krajině v roce 2013 jsou také trochu jiné požadavky. Jo, a ještě ta druhá věc. Mám teda zásadní kritickou připomínku na tu anketu Alej roku, protože kolegyně, mám tam taky svou alej, a kolegyně mě chtěli dát hlasy a vůbec to nešlo se tam dostat. Takže to byly, proto mám k tomu zásadní kritické připomínky, že to nebylo objektivně, řekněme, dělané, protože opravdu se tam nedalo dostat a když seděl jsem s kolegyní, která mě tam chtěla dát hlas, a nevím, si po 20-30 minutách se nám teda podařilo tam z jejího počítače dát hlas. Jo. Takže určitě bych tam těch hlasů dostal víc, kdyby to bylo rozumně přístupné. Takže k té první připomínce, já jsem i uváděl, jsme si vědomi, že naše nebo data, která dostáváme, nejsou dokonalá. I kvůli tomu, co jste řekli vy dva, nicméně tvrdím, že jeden z hlavních úkolů to splnilo, rozpoutání takovéto diskuze o tom, jaká data uvádět, jaká data jsou k dispozici a zda by vůbec k takovéto evidenci na správách silnic mělo docházet. Já to řeknu za ŘSD, my to taky nějakým způsobem k naší činnosti nepotřebujeme, tu evidenci, ale v každém případě zatím, kdyby se tato evidence prováděla a zveřejňovala, tak jsou do toho zahrnutý náletové dřeviny, jo, což si myslím, že není účelem prostě nějakým způsobem ty zanedbané nálety, které tam z dřívějška zbyly, nějakým způsobem prezentovat. Takže spíš jde o to, že by měla vzniknout, když už teda by se dělaly takovéhle statistiky a předkládaly se prostě v širší veřejnosti, měla by vzniknout i z vaší strany nějaká metodika, jak teda tu evidenci prostě, a pokud byste ji potřebovali pro nějakou prezentaci, jak ji teda zpracovávat a tak dále, protože já jsem i z mého pohledu by to měly být dřeviny, které tam byly vysazeny za účelem toho, aby tvořily to stromořadí a tak dále. Jo, děkuji.
tamhle se hlásí. Já bych k tomu možná snad jenom řekl tolik, že tím hlavním cílem bylo získat nějaký vůbec aspoň hrubý obraz. Pokud nám dodáte přesnější statistiky ze silničních zpráv, budeme jedině rádi, ale bohužel jsme se setkali s tím, že v některých krajích se počet kácených a vysazovaných stromů vůbec neevidoval do doby, než jsme se na to začali ptát. A to si myslíme, že byl ten úplně hlavní problém, který se asi už podařilo vyřešit, protože poté, co se každý rok už několik let jakoby na to samé pořád ptáme, tak silniční zprávy prostě s těmi čísly začaly nějakým způsobem pracovat a vlastně sledovat vývoj těch alejí. Takže jako my si úplně neděláme nárok na absolutní přesnost té statistiky, ale základní problém je v tom, jaká data dostáváme. Takže jako pokud máte pocit, že ta publikovaná čísla nejsou přesná, dodejte nám lepší, my je rádi zveřejníme. A takhle vlastně to prezentujeme i na webových stránkách, že pokud tam najde kdokoliv, kdo s těmi daty pracuje, nějaké nepřesnosti, může nám poslat libovolný jako dokument, který to upřesní. A my tam zveřejňujeme nejenom ta čísla, ale i dopisy, které dostáváme od silničních zpráv, čili tam můžete, jako pokud nás někdo podezírá z nějaké manipulace, je možné si tam stáhnout přímo v PDFkách ty odpovědi, které my dostaneme a z kterých vypočítáváme potom ty součty. Prostě ta čísla přesnější zřejmě nejsou k dispozici a pracujeme s tím, co je. Já jestli můžu, protože možná mám ještě chviličku, mě by zajímala ještě ta jedna věc, že vy ta data v takové formě nepotřebujete. Možná, že kdo je v tom v takové formě, ale co jsem chtěla říct, škoda, že tu není už moje kolegyně z Moravskoslezského kraje. Možná by nám to okomentovala přesněji, ale podle toho, co zatím vím, tak pokud žádáte o finanční prostředky z různých operačních programů a jiných dotačních titulů, tak podkladem pro takovou žádost je něco, co lze směle nazvat pasportizací zeleně, až z přesnosti na jednotlivé stromy, třeba. Takže nepotřebujete nebo potřebujete? Dobrá. No, jako mohli bychom se o tom bavit dál, ale prostě máme na to různý názor, myslím, že to tady jako je patrné, takže já bych ještě jenom chtěl odpovědět na tu anketu. Nám se skutečně letos stalo, že v některých obdobích hlasovalo tak velké množství lidí, že to zahltilo server, jak jsme zjistili, a snažili jsme se s tím nějakým způsobem bojovat, ale víme o tom, že tam byly výpadky, prostě technické výpadky zapříčiněné velkým počtem přístupů v krátkém čase. To jsme nemohli ovlivnit, protože ta firma, která nám poskytuje prostor na tom serveru, tak prostě tam má vymezenou nějakou kapacitu a my jsme ji prostě v nějakých jako krátkých periodách překračovali, takže to se mohlo stát. My jsme se to snažili jako operativně řešit, ale pokud tam někdy nebylo možné hlasovat, tak to bylo tady kvůli tomuhle tomu. Na příští ročník tu kapacitu budeme posilovat, protože víme, že to nebylo dostatečné, ale letos už s tím nešlo nic dělat, protože tam prostě byly nějaké smlouvy s poskytovatelem té služby a prostě nešlo to změnit. Tak máme další dotaz nebo komentář, prosím. May I? Gentlemen, you are affiliated with road authorities. Is it right? Tak. Aha. The two gentlemen that participated in the discussion are affiliated with road authorities. Affiliated. Předpokládám, že ti, co tady teď vstoupili do té diskuze těmito připomínkami, že nějak mají nějaký vztah s těmi silničními zprávami. That's very good, and I congratulate Adnika on having partners in road authorities. Což je velmi dobré, a já gratuluji Arnice, že má partnery i tady v téhle oblasti správy silnic. At the same time, it's I think it's not the job of a non-governmental organization to count trees. What they do is their service to the society and not their duty. Já si ale na druhé straně myslím, že úkolem nevládní organizace není počítat stromy. Tam v podstatě tohle je služba jejich společnosti, to není jejich povinnost. So it takes really lots of effort to
manage trees in under just one unit of road authority. Určitě to je hodně velké úsilí, když potřebujete ty stromy nějakým způsobem řídit pod jednou jednotkou teda toho úřadu. Those of you who will go to this field trip, this study visit to Vorpommern, to Pomerania and Rügen, will see that road authorities over there, they have their trees counted and numbered. Ti, kteří se zúčastní tady té návštěvy Pomořansko a další části Německa, tak uvidíte, že tam dokonce i ty správy silnic mají ty svoje stromy označené a spočítané. And they control them for safety twice or at least once a year. And manage the data from this survey in their databases. A oni v podstatě kontrolují tady tyto stromy a jejich bezpečnost jednou nebo dvakrát ročně a také vlastně spravují data v těch svých databázích. In Poland I know only one county level road administration which has a similar system. But it's in the end, in the future, it will be necessary to have a system of tree management in order to assure efficient safety management, safety assurance. V Polsku vím jenom o jedné tady té nějaké správě silnic, která na úrovni toho okresu, která se tady tímto zabývá a která má podobný systém, ale nakonec tady takovýto systém budou muset mít asi všichni, aby zajistili efektivní řízení nebo řízení bezpečnosti těch stromů. Prostě třeba znát naše stromy. Děkujeme. Já jenom bych ještě k tomu zdůvodnil nebo řekl jednu věc k té evidenci. Ředitelství silnic a dálnic má necelou polovinu všech stromů, který mají v majetku v evidenci na serveru Stromy pod kontrolou, kde je to i ve všeobecné veřejnosti jako k dispozici znát stav těch stromů a všechno. Je ve dvou až tříletých intervalech znovu ten stav prověřován arboristickou firmou. Takže to je všechno jenom. Dobře, děkujeme. Já předám slovo tamhle nahoru. Já jsem měl podobný příspěvek v plánu, jako už moji tady, kteří mě přeskočili, ale možná bych se zeptal, jestli existuje nějaká statistika, kolik z těch vysázených stromů opravdu přežije a kolik uhyne, jestli to je 50%, nebo jestli to je statistika, která vás třeba zajímá. Já bych právě na to zareagoval, že tam Středočeský kraj, který je vyhodnocený jako nejlepší, tak když tím krajem člověk projíždí, tak tam jsou vysázené nítěnky, které z mého, bo teďka jsem zasejel, takže tam má už něco lepšího, ale před nějakýma dvěma lety nebo třema jsem jel krajinou, kde byly opravdu malinký lesní sazenice, které by se správně k silnicím ani sázet neměly, pokud by se dodržovaly TKPčka a TPčka pro výsadbu dřevin ke komunikacím. A to je zajímavá připomínka a my bychom se naopak měli snažit, aby se to, co se do krajiny vysadí, aby se v ní udrželo a nejenom rok, dva, ale aby to tam zůstalo pak už pro další generace. A proto já jsem zastánce míň, že znamená víc a radši sázet kvalitní dřeviny, kvalitně ukotvený a, nebo ukotvené a snažit se vysazovat je do takových lokalit a prostor, kde skutečně odpovídají současným požadavkům na kulturní krajinu. Takže já tady přidám. S tím si myslím, že asi můžeme všichni souhlasit.
Je to jedno z témat, které bychom teda chtěli široce diskutovat i ze silničáři. I třeba z AOPK, i s občanskými sdruženími, které chceme motivovat k tomu, aby třeba sázeli stromy, aby si nad nimi brali patronáty. Nás ještě možná na doplnění vlastně zajímá samozřejmě i ta kvalita, ale prostě máme jenom omezené kapacity. To, co jsme vlastně zatím dokázali, tak jsou samozřejmě nějaká hrubá čísla, ale je to přesto popis nějakého stavu. A to, co právě jsme už vytvořili v Olomouckém kraji, je skutečně databáze, která jde do větší hloubky. To znamená, zabývá se i kvalitou těch dřevin, jejich prostě stavem a podobně. Nejsme ve stavu tohle dělat celoplošně na celostátní úrovni, protože bychom museli mít rozsah nějaké státní agentury. Takže prostě si vybíráme jednotlivé oblasti České republiky, kde nějakým způsobem je to pro nás zajímavé, nebo tam najdeme nějaké partnery a podobně. A jsou to spíš příklady. Takže neberte to, jako že bychom měli skutečně nějakou vyčerpávající odpověď na všechny otázky, prostě ji nemáme a nejsme toho vlastně schopni, ale myslíme si, že už to, že se otevřela takováhle debata, že tady vlastně dneska sedíme v takhle pestrém složení od správců silnic, ředitelství silnic, agentury ochrany, České inspekce, občanských sdružení a podobně, že to je poměrně vlastně nějaké novum a je dobré, že jsme spolu schopni se o těch věcech bavit a to si myslím, že asi je na tom to nejdůležitější. Tak další dotaz je tady, nebo příspěvek. Přenesu vám mikrofon. Ještě jednou Procházková agentura. Já jsem se chtěla zastavit u toho, jak vy, Arnika, provádíte to školení silničářů. Možná mě, doufám, vyvedete z omylu, když se domnívám, že vy s nimi mluvíte na téma kácet, nekácet, vysazovat, ale jestli školíte i jak správně ořezávat, to je spíš dotaz. A pak mi jde o to, že vlastně myslím si, že se přihlásí na různé semináře a studijní cesty, hlavně ti vedoucí pracovníci, ale jsem přesvědčená, že s nimi vlastně vy najdete společnou cestu a na něčem se i dohodnete. Ale ono v praxi záleží na tom posledním frantovi, který má tu pilu. A dost často ten jeho nejbližší vedoucí se ho neohlídá, jo? A podle toho pak dochází k poškozování dřevin, když se udržují stromy podél silnic. Takže možná k první části, pokud jde o tu správnou údržbu ořezy zdravotní, výchovné, tak pokud je toto náplní semináře nebo nějaké alejové cesty, tak si zveme odborníky, arboristy nebo dendrology, kteří toto přednášejí a třeba zrovna na té alejové cestě na Vysočinu jsme se o této problematice bavili. Bylo to ošetření stromu, ořezy. Tak to je ta druhá část. Možná, že to je náhoda, ale shodou okolností opravdu se účastní silničáři spíš z jednotlivých středisek. Než z těch vyšších zpráv, takže s tím zatím problém nemáme. Ale je pravda, že jsem zachytila z Arnik ještě před mým působením, že tady i vzešly takové požadavky ze strany zprávy z údržby silnic, že by rádi své zaměstnance školili, jestli třeba si můžeme nějak poradit nebo doporučit. Takže i z jejich strany se už objevují takovéto požadavky. No a já si myslím, že jako je tady ta věc, že tady máme ekologa ze správy silnic. Měli jsme tady odborníka pro správu zeleně, pana inženýra Kašpara. A víme, že třeba na Vysočině si byť jako externistu, ale přece jenom najali certifikovaného arboristu, aby jim pomohl zpracovat projekty pro obnovu a dosadbu alej. Takže... Tak možná z praxe by tam mohlo. Já bych ještě tady možná k tomu doplnil. My jsme právě nejvíce pokročili v jednání s tím krajem Vysočina, kde prostě působíme dlouhodobě. Měli jsme tam, nebo máme ještě pořád dlouhodobě otevřenou pobočku přímo teda v Jihlavě. A ta silniční správa v době, kdy jsme jako s nimi začínali jednat, tak vlastně neměla žádné odborníky na ochranu přírody a vlastně jako během nějakého vývoje několika let ty odborníky najali, skutečně začali zpracovávat nějakou evidenci stromů, požádali si potom o ty operační fondy a podobně, čili tam ten vývoj jakoby nastal jednoznačně. Prostě začali tu problematiku nějakým způsobem vnímat, byť se jí vlastně zpočátku vůbec nevěnovali a nevíme, jak, jako úplně detailně situaci neznáme ve všech silničních zprávách a nejsme schopni to ovlivnit. Snažíme se, aby naše informace nebo pozvánky na naše akce dostaly pokud možno co nejširší spektrum těch pracovníků, ale pak už vlastně to nejsme schopni ovlivnit. Takže to je jako otázka, pokud by byl nějaký požadavek ze silničních zpráv, že by od nás si zajímaly nějaké informace, tak to samozřejmě velmi rádi jako uděláme a vítáme to spíš. Jo. Ale taky to je otázka potom nějakých možností jako našich šířit informace na jednotlivé pracovníky silničních zpráv. Tak bude asi další kritický příspěvek, jsme na to připraveni.
Tak nebude to vysloveně, no, tak možná v závěru, ale já, když jste narazili na tu Vysočinu, tak když oni ještě tahali kačery, tak my už jsme samozřejmě do zeleně dělali. A já teda jsem nechal proškolit právě, bo to, jak tady bylo řečeno, je potřeba, aby tady bylo souznění jak těch příslušných vedoucích, tak těch lidí, kteří mají tu motorovou pilu, ty nůžky v ruce. Takže já jsem teda provedl, nebo nechal udělat školení od kolaříka a ještě jak se jmenuje ten, no, arboristu Vočďárskýho, takže bylo dvoudenní školení, kterého se zúčastnilo přes 80 našich zaměstnanců, vždycky dva z cestmistrovství vedoucí a dva výkonní pracovníci a plus jsem do toho zatáhnul pracovníky krajské, nebo pobočky krajský ŘSD, protože s nimi úzce spolupracujeme tak, aby taky chápali a vnímali problematiku silniční zeleně, protože když ještě silnic jedničky spadaly pod nás, tak jsem na jedničkách řadu stromů vlastníma rukama vysázel a ještě když to spadalo v rámci příkazní smlouvy, tak jsme na jedničkách řadu alejí ošetřovali a starali se o ně, takže jsem měl zájem, aby v Pardubickém kraji to k něčemu bylo a bohužel pracovníci ŘSD ne všichni vnímali problematiku silniční zeleně, aby to bylo koncepčně dopředu. A vrátím se zase ještě k těm školením, ale myslím si, že cílově by mělo být, aby na každém cestmistrovství byl alespoň jeden člověk, který je opravdu skutečně víc vzdělaný a snažím se, aby postupně byli certifikovaní arboristé, což dělá Mendelova univerzita, takže v současné době máme nějakých asi 6 certifikovaných arboristů, včetně mě, aby to kolegové si neříkali, že dělají nějaký nesmysly, tak jsem si to teda taky udělal. Takže, ale je problém na každém cestmistrovství vytipovat člověka, který do toho půjde, protože přeci jenom se, i když to je schopný zahrádkář a šikovný člověk, tak stejně se musí něco naučit a ne pro každého to je jako přitažlivé ještě v nějakým už vyšším věku nebo relativně už ve středním věku se začít učit nějaké věci, které doposavat neznal. No. Já k tomu ještě malinko dodám. Jedna věc je ta, že v rámci teda ředitelství silnic a dálnic tak nemáme specializované středisko na údržbu vegetace, ale prakticky ty firmy se pokaždý najímají a ta novela výběrových řízení a všechno tak ještě zprohloubila prostě ten problém, který je, protože pokaždý se nám tam objeví jiná firma na těch daných úsecích a nehledě na to, že ta jejich odbornost teda je opravdu šílená. Díky. Omlouvám se, to jsem teda taky chtěl říct, že jsem přesvědčený, že by měla být cílem dlouhodobá péče konkrétních lidí o ty dřeviny a ne to, jak je teďka, že se dělají výběrové řízení, musí to vyhrát ten nejlevnější a vždycky to jsou mistři světa, kteří zkritizují ty předcházející, jak udělali všecko špatně, ale měla by být daná šance lidem, kteří jsou v té lokalitě dlouhodobě, aby mohli udělat i chyby a vědět, na svých chybách se umět poučit. A právě já se snažím o to, aby když něco dáváme do ty krajiny, aby ty místní konkrétní pracovníci na cestmistrovství, aby k tomu měli vztah a snažili se o ty dřeviny starat, že potom se v té krajině skutečně udržejí. Je rozhodně nesmysl, abychom my jakoby takzvaně s ředitelstvím tam něco nacpali a oni to tam nechtěli a bránili se tomu. Takže je potřeba zakomponovat do přípravy těchto projektů i ty konkrétní pracovníky na cestmistrovstvích a nehledě na to, že i chlapi, které jezdí se sypačema, tak ty opravdu mají zájem, aby v krajině měli nějaký vodící prvek, že když jedou v zimě bílou tmou, tak je to dobrý, ale to zase bych se vrátil pak třeba k pevným překážkám a tam už zase mám rozhodně rozdílné názory, než které tady byly prezentovány.
Tak děkujeme. Ještě.